I know you have come to see your children perform and have some wonderful food. So we're going to start with the performance and then do the food later as a recognition of the children's talents and our teachers' talents. Okay? Thank you for having been part of this school for this entire year. It has been an amazing year for us to see so much interest and excitement from you all. So we really appreciate being able to have all these children together and make our school grow. And as I mentioned earlier in a Facebook post, our school has started with about 34 students last fall, and we now have 41 students in the children's program, and we have also 20 adult students. So we're growing now. We're on track of being the best school, okay? Well, I'll let you know when that happens. So far, it's because of your all wonderful help, and the teachers appreciate your smiles and your thank yous and your children because they have done a great job over this semester. So we will thank them at the end, and I will just give password to Sasha, and we'll start. She will always tell you who is performing what. Each class prepared one or two or more performances, and it promises to be a good show. Okay? So enjoy. Thank you. Good morning. So I just want to welcome you again. I'm really excited that each and one of you was able to come. And I really hope that you will enjoy seeing your children perform for you and that you will enjoy seeing them what they learned during this past year. So I will not talk too much at this point. I will just invite our first performers, which is our preschool class. Both Czech and Slovak children. Slovak children are Lienky. And Czech children are broached. Yeah.
najdete tichá. Oslíka tam najdete kolo, kolo, kolo vrátok. Pojdite do našich vrátok. Keď do vrátok pojdete, psík robí. So next up, we will see our younger elementary school students. Who are going to show us a few things that they have practiced. Okay, well, I'll just invite you guys to go over and give you a thing. Ježíška táboru nese pytel za zvoru, Ježek za ní pospíchá, že jí pytel rozpíchá. Běž za jí, cu, běž za ní, povelí to koření. Liška se mu schovala, ještě se mu vysmála. Stála bouda, budka. Jednoho dne šla okolo myška hrabalka. Zaklepala a zeptala se. Bouda, budka, to v tobě bydlí. Nic se neozvalo, tak šla myška dovnitř. Druhý den šla okolo žabka kuňkalka. Zaklepala a zeptala se. Bouda, budko, to v tobě bydlí? Já myška hrabalka a kdo jsi ty? Já žabička kuňka. Tak pojď dál. Teď už byly v boudě dvě. Pak šla okolo liška ryška. Zaklepala a zeptala se. Bouda, budko, kdo v tobě přebíjí? Já myška hrabalka. Já žabička kuňka. A kdo jsi ty? Já, Leška, Leška. Tak pojď dál. Pak šel okolo kozlíček roháček. Zaslepal a zeptal se. Dobro, budko, to v tobě přebíjí. Já, myška, hlabálka. Já, žabička, bunka. Já, Leška, Leška. A kdo jsi ty? Já, kozlíček roháček. Tak pojď dál. Pak šel okolo zajíček ušáček. Zaklepal a zeptal se. Bouda, budko, kdo v tobě přibývá? Já, myška, hlabálka. Já, žabička, bunka. Já, Leška, Leška. Já, kozlíček, ty? Já, zajíček, ušáček. Tak pojď dál. Nakonec bylo v budce pět zvířátek. Pak šel okolo medvěd všechno sněd. Zaklepal a zeptal se. Bouro, budko, kdo v tobě bydlí? Já, myška, hlabálka. Já, zajíček, ušáček. Já, Leška, Leška. Já, kozlíček, roháček. A já, zajíček, ušáček. A kdo jsi ty? Nevěd všechno sněd! Vítám vaše Polekala. Vítám vaše Polekala a utekla zpátky do lesa. Zazvonil konec a pohádky byl zvonem. Next up is our elementary, middle, and high school group of Slovak children. So come on up. Padla hruška zelená, Krista Bendová, věci to je John. Spadla hruška zelená, obíla si kolena. Teraz plače na zemi, dobré léky dajte mi. Ty si hruška nezbedník, nepomůže ti už nik. Veď si dobře vedela, že si ještě nezvela. Ještě máme Ježo, Krista Bendová recituje Jacob. Ježo, Ježo, Ježeti, čo ti tebe nešeti?
Mesi tebe I be ihli, a bište se nič ne pihli. Zdráka, Krista Bendová, recituje Kona. Rabotol straga, aká že som aká. Hovorí je teťa kačka. Ty si známa hrába kačka. Taká si ty, taká moja milá straga. Aká kúka recituje Dylan. Aká kúka fonde fondu fonde Funde, Kawa, Kevin, Luga, Ak, Ak, Funk, Funde, Luke, Funde, Kawa, Kevin, Luke. Kominár, Krista Bendová, recituje Meredith. Kom, kominár, kedy si sa umýval, včera večer sobotu, keď som nemal robotu. A beseda recituje John a Jacob. Adam v školu nesedal a besedu nevedal. Přišli k nám líšky, čítají mu smíšky. Poslali ma k našim vašim Nikolka. Poslali ma k našim vašim, aby prišli vaši k našim. Ak neprídu vaši k našim, tak neprídu vaši k našim. My sme veľkí Slováci. Vyskočil jsem si kamničku za to,
kukačka a to kuře kákože běhá po dvoře. Má panenka pláče doma v komoře. A to kuře kákože běhá po dvoře. Má panenka pláče doma v komoře. Když jsem já sloužil to třetí leto, vysloužil jsem si kusňačku za to. A ta husa chodí bosa, a ta kačka byla to tlačka, a to kuře krákože běhá po dvoře. Má panenka pláče doma v komoře. A to kuře krákože běhá po dvoře. Má panenka pláče doma v komoře. Když jsem já sloužil to třetí leto, vysložil jsem si pepříka za to. A ten pepř jako pepř, a ta husa chodí bosa, a ta tačka blato tlačka, a to kuře kákože běhá po dvoře. Má panenka pláče doma v komoře. A to kuře kákože běhá po dvoře. Má panenka pláče doma v komoře. Když jsem já sloužil to pátý leto, vysloužil jsem si telátko za to. A to tele hubou mele, a ten péč jako péč, a ta husa chodí bosa, a ta kačka zlato tlače, a to kuře kákože běhá po dvoře. Má panenka pláče doma v komoře. A to kuře kákože běhá po dvoře. Má panenka pláče doma v komoře. Když jsem já sloužil to šestý leto, vysložil jsem si kravičku za to. A ta kráva mléko dává, a to tele hubou mele, a ten pepř jako pepř, a ta husa chodí bosa, a ta kačka vláto tlačka, a to kuře kákože běhá po dvoře. Má panenka pláče doma v komoře. A to kuře kákože běhá po dvoře. Má panenka pláče doma v komoře. Když jsem já sloužil to sedmý leto, vysloužil jsem si potičky za to. A ty boty do roboty, a ta kráva mléko dává, a to tele hubou mele, a ten beš jako beš, a ta husa chodí bosa, a ta kačka vláto tlačka, a to kuře kákože běhá po dvoře. Má panenka pláče doma v komoře. A to kuře kákože běhá po dvoře. Má panenka pláče doma v komoře. My jsme rok, máme 365 nebo 366 dnů. My jsme jara, když tulipány zasaží, máme jako na tváři. Já jsem Mato. Když sluníčko zazáří, všechno se začne hned smát. Plný rok končí a budeme si chvát. Já jsem Popří. Když je podzim, žaludy na zem padají, ptáčata křídla zdvihají. Já jsem Zima. Zima tu je, sníže poletuje. And next up on my list is going to be our small group of Slovak children again. We saw them the first time in the very beginning, and now they are going to show us what they can do again. Yeah.
čo je tiché, nemôže skákať ti. Rýchle skoč a vyskoč. Čo plače, chceš, ven vy moje, nebudete, budete,
grade representative of our grown-up class, Corey McKay. Dneska máme ještě zvířátka. Jakela kráva na Slovensko. Jakela kráva v Americe. Try a new animal. Čecha, jak těla kráva v Čechách? Jak těla kachna v Čechách? Kachna. Jak těla kachna v Americe? Jak těla pes v Čechách? Jak těla pes v Čechách? Slovan, jak těla pes na Slovensku? We didn't practice much. Jak těla kočka? Na Slovensku. Mačka. Jak těla ryba? Ha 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 ha